OK, takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního dílu z Minecraftu. A dneska si ukážeme, jak vyrobit trampolínu. Nebo jak udělat trampolínu. Tamhle vidím vesnici, tak to uděláme v ní. Já trošku stlumím zvuk. Můžeme to? Takhle by se to dalo, no. Dobrý. Tak já to udělám třeba tady. Budete k tomu potřebovat nějaký blok, dejme tomu asi obsidian nebo bedrock. Pak TNTčko, tlačítko, redstone. A tady už jenom vodu. Tak, vykopete si takhle 4 díry. Je to jedno na kolik bloků, ale já bych to dal na 3 nebo na 2. Tak. Sem dáte vodu. Takhle na to dáte TNTčka. Kolem tohoto ohraničíte. Tak, takhle si dáte ještě. Hop, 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 hop. Takhle. Tady si dáte redstone. Čekat, vyjde mi to, kdybych tam dal. Jo, vyjde, ale... Ne, to udělal špatně, pardon. Teď jsem si to až teprve uvědomil. Hej. Tady si to ohraničíte. Tak, tady si dáte redstone. Páčky. A vlastně, když na tom stojíte a zmáčknete to, tak ono vás to vystřelí. Nevím přesně kolik bloků, ale podívám se. Mám u sebe, jo mám. Dobrý. Teď jsme 5 bloků, a to tady zmáčknu. 3 bloky. 34 bloků. 34 bloků to vyletí. OK, takže tohle by bylo z tohohle tutoriálu všechno. Tak se mějte.